Jmenuji se Alois a příjmením Písařík. Žurnalistou jsem a bádám, kdo tu v kraji Pardubickém výjimečně působil. Tak se na to podíváme trochu blíže, podrobněji. Oho! Byly to významné osobnosti, které zanechaly v historii nesmazatelnou stopu a dodnes se setkáváme s jejich odkazem. Například takový Prokop Diviš. Narodil se jako Václav Divíšek v Helvíkovicích u Žamberka. Nadaný hoch se dostal na jezuitské gymnázium do Znojma a poté vstoupil do premonstrátského řádu. Přijal řeholní jméno Prokop a z Václava Divíška se stal v klášteře Louka u Znojma Václav Prokop Diviš. Zajímají ho přírodní vědy a především tajemství podstaty elektřiny, ale studuje také filozofii a teologii. Stává se doktorem teologie v Salzburku a doktorem filozofie v Olomouci. Na faře v Příměticích, kde byl duchovním správcem, sestrojil svoje arcidílo Meteorologický stroj, čili Machina Meteorologica, složitější uzemněný bleskosvod. Není lehké být novátorem v Čechách. Po suchu předešlého léta mu vesničané jeho stroj ničí. Ve svých dalších výzkumech se zaměřil na účinky statické elektřiny jako léčebného postupu a mnoha lidem pomohl, například při revmatických potížích. I přesto se stal terčem posměchu a pomluv od vzdělané veřejnosti. Úspěchu se mu dostalo za vynález prvního hudebního nástroje připojeného ke zdroji elektrické energie. Nesl jeho jméno Denis Dvor, česky Zlatý Diviš. A byl to vlastně první syntezátor na světě. Zvuky z něho vyluzované do té doby ještě nikdo nikdy neslyšel. Své poznatky a závěry o elektřině vtělil do knihy Magia Naturalis, která vyšla poprvé až v roce jeho smrti. Dnes je právem Prokop Diviš řazen mezi průkopníky české a snad i světové vědy. Jo, to byly časy. Dneska už jen vzpomínám na ty naše hrdiny, jak dokázali riskovat a snít. A proč? No přece proto, abychom se měli líp. A co vy? Taky chcete překvapit? No tak to je moc dobře. A nejste v tom sami. Já vám totiž držím všechny čtyři palce.